Ať to jaro je. Dobrý den, tady máte ode mě taky vidíčku. Vážené dámy, milá děvčata, milé holky, chtěl bych vás po roce přivítat na dnešní malé oslavě Mezinárodního dne žen. To je vlastně vaše oslava hlavně. Ti chlapi, co jsou tady, tak ti vám budou dělat dneska jenom nosíče a budou vás bavit. Chtěl bych poděkovat místnímu sdružení Rajčkovských žen, které vám vlastně to dnešní odpoledne připravilo a čeká vás bohatý program. Na začátku děti z naší mateřské školky mají pro vás vystoupení, potom několik vystoupení družstva aerobiku, no a na závěr, jak tady vidíte, už je připravený cymbál, na ten nebudu hrát já, naštěstí pro vás, ale tamhle skupina Veronika, s nima si to můžete zaspívat a užít si krásný večer. No, krásné odpoledne a krásný večer. Takže ještě jednou vám přeju všechno nejlepší, hodně zdraví, hodně štěstí, ať už to jaro nás dostihne a máme krásné počasí a hezké odpoledne a dobře se bavte. Děkuji. Yeah.
vystoupení a teďka teda bude vystoupení našeho aerobiku pod vedením Daniely Pokorné a Marii Papkovi. Uvidíte několik vystoupení, protože dětí je hodně, takže budou rozděleni do skupin, budou vystupovat starší, budou vystupovat mladší, mezi tím bude kartička a přestávečka na převlečení. Tak se bavte. Thank you.